Než tam Petr Vejslík nachystal tu kameru, všecko, jak on potřeboval ten záběr, než se to naskoušalo a pak se to několikrát natočilo, tak byly 2-3 hodiny pryč a těch záběrů se ten den dělalo víc. No a po celodenním natáčení Jaromír říká, musím se zehřít, co jakýsi zmrzlý a napustil si plnou vanu horké vody a vlezl si do ní a jenom jsem slyšel, oh, to je paráda. No a byl tam dlouho a pak jsem si říkal, tyjo, snad se neutopil. A už jsem ho potom ale čul, jak vylézá, fakt dlouho tam byl. A samozřejmě vy, co znáte základní poučky medicínské, tak v horké vodě nastává vazodilatace, roztažení cév, že? A on se prohřál a jak stoupl, tak samozřejmě měl nízký tlak, že, v oběhu, tak se mu švacil. To byla rana jak z děla a já jsem tam honem vběhl, ale ty dveře se blbě otvíraly tam jako dovnitřku, on tam ležel vlastně, tak jsem se tam jaksi prosmíkl. Vzal jsem ho honem jakoby na ruky, odnesl jsem do postele, zvihl mu nohy a všecko a začal se tak probírat jako k sobě, ale měl dost špatně dýchalo se mu a byl bledý a to, tak jsem honem volal z okolních pokojů, přiběhl jako Petr Hain a i s Vejslíkem a tak a ostatní, co tam byli, no a že zavoláme rychlu. A v tom okamžiku, jak to zaznělo, tak Jaromír otevřel oči a říkal, chraň vás ruka páně. A za chvilku byl dobrý a ještě jsme seděli v baru potom, jako tam jako toho hotelovém. Takže tvrdák, jako no. Ale tak to byl zážitek, jakože jsem nesl Jary na Nečasa na rukách.